Pátý podnik Evropského mistrovství závodu cestovních vozů se jel na krásném testovacím okruhu Paul Ricard v jižní Francii. Již od volných tréninků panovalo nádherné teplé počasí. Kvalifikace se česko-německé posádce podařila na výbornou. Jens Klingman vybojoval pole position a Martin Macka střed pole od druhého startu. V sobotu rozjížděl Jens Klingman a start se mu povedl. Po prvním kole byl na druhém místě a náskok prvního vozu nadále snižoval. V jedné části trati začalo bohužel nečekaně hustě pršet. Když byla odjeta 4 kola, došlo k hromadné havárii 9 vozů a závod musel být přerušen a následně ukončen. Posádka tak získala jen polovinu bodů, protože díky havárii neodjela celý závod. Jen startoval z pole position, což pro nás bylo úplně perfektní. Vlastně to byla první pole position pro mě v kariéře. A prostě ten závod se nevyvíjel vůbec dobře, skončilo to po 4 kolech, kdy byla vlastně hromadná nehoda. Byly tam zrušeny i zničeny i svodidla, což znamenalo, že prostě se nebude moc dát jít dál, takže závod nám zrušili po 4 kolech, takže jsme byli na druhém místě vlastně po 4 kolech, aniž bychom jakkoliv bojovali. Nicméně vlastně získaný body, ale radši bych se závodil, než abych na to koukal z boxu. Sobotní stříbro jezdce i tým potěšilo. Z důvodu kolize se na startovní rošt druhého závodu postavilo o 3 vozy méně, ale přišla opět smůla a česko-německá posádka cílový prapor neviděla. To auto absolutně nemělo výkon, tím pádem jsem ani nemohl dobře akcelerovat a ztratil jsem už několik míst na startu. Pak jsem se snažil bojovat ještě, já jsem srovnatelně s korvetou, vždycky jsem jí dotáhl v technických pasážích, v zatáčkách, ale prostě na rovince mi vždycky ujel, takže jsem nebyl schopný ho předjet. Pak auto ztratilo úplně výkon, tak jsem zajel do boxu a zjistil jsme, že jsme měli nějaký problémy se sádním, který vlastně způsobili to, že auto nemělo výkon. Tady ta trať byla zatím nejtěžší z celého seriálu, co jsem měl. Byla hodně těžká na naučení, tu hodně rychlých pasáží, který mám rád, kterými problém nedělají, ale jsou tu pasáže, které jsou prostě technicky náročné, je tam spousta možností, jak jet z tu stopu. Ani druhá posádka týmu Alpina Chaba Walter a Claudia Hertgen neměla v neděli štěstí. 2 kola před koncem, když bylo BMW na prvním místě, došlo k defektu na pneumatice. Mechanici dokázali sice bleskově kolo vyměnit, ale stačilo to už jen na 7. místo. Poslední podnik Evropského mistrovství se měl konat opět v Dubaji, ale promotér tento podnik přesunul do belgického Coldru, kde se jede již 24. října tohoto roku. Aktuální informace z regionu 24 hodin denně. www.litomirisko24.cz